Lidé, kteří přijdou do sálu sledovat jednání zastupitelů, mají hned u vstupu možnost získat program celého jednání, aby se v něm mohli lépe zorientovat. Pak už jen stačí pohodlně se usadit v zadní části sálu, která je vyhrazená právě pro veřejnost. Prostor pro veřejnost je v samé zadní části zastupitelstva. Mohou sledovat na velkých obrazovkách řečníky, body programu i to, jak kdo hlasoval. Ano, tak přivedl jsem to, že mě zajímá to, jak jedná nová koalice, jaký nový program předkládá, jak dopadne hlavně rozpočet. Jako Pražanku mě zajímá, co to nové vedení radnice má v úmyslu. Tak já jsem členem výboru pro legislativu, veřejnou správu a transparentnost. Tak samozřejmě chci sledovat průběh zastupitelstva. Já jsem s tím určitě spokojen, že je to vlastně otevřené to jednání, že sem každý může v pohodě přijít, může si zajít do bufetu dát kafe a že to je vlastně taky komfortní. Lidé se navíc mohou do jednání zastupitelů také sami zapojit. Mohou se před projednáním programu, tedy takzvaného nultého bodu, k tomu přihlásit a mohou navrhovat body programu. Nicméně podle jednacího řádu občan nemůže navrhnout přímo změnu nebo zařazení programu a musí se s tím nějaký politik ztotožnit. Pak mohou vystupovat k jednotlivým bodům programu, je nutné se před projednávaným bodem k tomuto bodu přihlásit. No a třetí možností jsou interpelace. Interpelace občanů jsou zařazeny v programu vždy kolem poledne a vystoupit v rámci nich může každý řádně přihlášený občan. Jedním z nejaktivnějších je pan Aleš Moravec. Vlastně každé zastupitelstvo má vystoupení a já si myslím, že to je dobře, že se veřejnost o to zajímá. Člověka jako Pražana štve mnoho věcí. Prodávání pozemky pod cenou, za třetinu ceny a takovýhle věci nás štvou, jo. Tak to my proti tomu protestujeme, zjistíme si, co je programu, k tomu může vystoupit každý občan, když si to přijde, ale musí být aktivní a nesmí se válet u piva a musí taky bojovat. A bojovat konkrétně za práva průvodců v Praze přišla na zastupitelstvo i paní Jana Horníková. Co se týká konkrétně magistrátu, tak musím říct, že ta přístupnost je poměrně velká, protože jestli si tady všimnete, tak v podstatě veřejnost je sice vzadu, ale prostě si otevřete dvířka v podstatě a můžete jít a můžete i oslovit jednotlivé zastupitele a nikdy s tím prostě problém nebyl ani v tom minulém zastupitelství, takže tady je to velmi otevřené. Horší to je v parlamentu. Pražané, kteří se schůze zastupitelů zúčastnit nemohou, nemusí zoufat. Na stránkách magistrátu mají totiž k dispozici online přenos jednání a to i s přepisem. Natálie Forsterová, Televize Praha.